prostě si musí dávat pozor, jo? Řeknu, nevím, kdo budete v síti, máte tři kliky nebo takhle. To učím tak, že učím už to prohnutí, že vykopávají špičky nohama, pocítí dopředu a prohýbají se, jako to, co je těžko, myslíš? Těžiště, aby vyrovnali, či si pomůžou nohama. Při tom přesadle. Jo, cvičíme to vzdí, kdy špičkama kupou. Či výskoku o lehce do zdi a rukama. Jo, tam to je důležitá věc, tam takové C-čko se tomu říká, jako, že v podstatě, když to přežeru, je to takové, jo, jako, že oni vyskočí a přesně ty špičky dopředu a by nám nelezli do té sítě. Tak, pojďte zase ty overbody si vemte.